Tak já jsem měl docela pocit nebo dojem, že mě sem chtějí a když mě někde chtějí, tak tam já zase rád přijdu. Představu nemám, nechám se překvapit a jsem hodně zvědavý. Určitě bych nějakou našel. Tak ono jich je několik, jako který bych mu rád položil. Jestli třeba někdy, samozřejmě, ale jenom někdy, jestli nemá pocit, že už je to přes čáru. Za druhý, jestli něco podobného chystá i na mě. A za třetí, ale já myslím, že tak jako, jak jsme se potkali teďka teta tet, tak si myslím, že to bude docela v pohodě. Takže tam ty zbytečný, ty už jsou zbytečný, ty už nepotřebujeme. Těším se, jsem hodně zvědavý, trošku napnutý, uvidíme, protože vlastně takovýhle formát pořadu zažívám poprvé.